chemie a chemické výrobky provází každého člověka po celý život. Chemie nám dává komfort, věci denní potřeby, pomáhá zajišťovat bezpečnost. Hovořme o využití chemie ve prospěch člověka. Hovořme o tom, jak chemické produkty vyráběné společností Borschotchem MHZ v Ostravě pomáhají každému z nás v každodenním životě. Tak například automobilový průmysl. Dokáže si někdo představit současný svět bez aut? Jen se podívejte, kolik chemických produktů vyráběných naší společností je potřeba k jejich výrobě. A to jsou jen některé z nich. A nebo zemědělství. Uživit na naší planetě 8 miliard lidí bez použití chemie je nemožné. Naše chemické produkty pomáhají ošetřit plodiny proti plevelům, houbám, škůdcům i chorobám. A tím výrazně zvyšují úrodu. Moderní medicína. Ani ta by bez využití chemie prakticky neexistovala. Například výroba některých analgetik, antihistaminik či antivirotik je na dostupnosti těchto chemických produktů přímo závislá. Některé z našich výrobků byly využity také při výrobě přípravků k úspěšnému zvládnutí koronavirové krize. I přes velké objemy výroby jsme u našich produktů schopni zajistit nejvyšší kvalitu, která je ve farmacii klíčová. Příkladů, kde se v praxi využívají chemické produkty vyráběné naší společností, je samozřejmě mnohem víc. Umělá sladidla, čistící prostředky, slévárenství, řezné kapaliny, LCD panely, gumárenství, barviva, bělidla, ústní vody, střelný prach, anebo ingoust v kuličkovém peru, které každý den používáme. Příklady, které jsme vám ukázali, mají jedno společné. Jejich základ tvoří chemické produkty, které vznikají zde, v areálu společnosti Borschotchem MHZ v Ostravě. Jsme zde s vámi již od roku 1928 a přesto jsme stále schopni reagovat na aktuální poptávku po chemických výrobcích. Areál našeho podniku prochází neustálou modernizací. Den co den dbáme na to, aby naše výroba byla maximálně bezpečná, energeticky nenáročná a šetrná k životnímu prostředí. A nejsou to jen slova. Jen se podívejte, jak se nám daří trvale snižovat jak množství emisí vypouštěných do ovzduší, tak i znečištění v odpadních vodách. Jsme v souladu s požadavky legislativy REACH. A součástí naší výrobní praxe je také společenská odpovědnost. Tak jste to viděli. Chemie je opravdu všude kolem nás. A my jsme hrdí na to, že naše produkty distribuujeme do celého světa. Zkrátka, chemie patří k životu. Jsme Borschotchem MHZ Ostrava.